Na tom nic není. Kasa. Ale chcete kartu. My to, nemáme kartu. Kasa. Co uděláš? Zmáčkneš, ne? Zmáčkneš, ne? Zmáčkneš to. Červený, já ještě blikám. Za rok jsme tu zás, viď? No. Ty prachy bych jezdil den od denně tam a zpátky. No. Jsi si jenom vozil. Ale ty už to zahoď, ale nejkem. Jestli jsme v tom. No.